Na dnešním zápase bylo vidět, jak je důležitý skautování. Jak z naší strany, tak i ze soupeřové strany bylo vidět, že jsme byli na sebe navzájem dobře připraveni. Průběh té hry, první polovina, prostě byla velice důležitá v tom smyslu, že naše defense opravdu podržela veškeré ty hry a ofense podařilo dvakrát skórovat. Bylo vidět, že soupeř je přesně ví a rychle přečet ty naše hry, které jsme měli připravené, a zareagoval na ně v druhé polovině. Jinak defense dneska, tak jako předcházející zápasy, hrála prostě neuvěřitelně dobře. Soupeři dovolila minimum a plnila si, což bylo důležitý, veškerý pokyny, který dostali před zápasem. Jinak to byl nervák až do posledního konce, fantastický drama jak pro hráče, tak i věřím i pro diváky. Pro nás jsou to otevřené oči, já nemůžu říct, že nejsem spokojený s předvedenou hrou, jako nás potopily naše chyby. Ústí si hrálo svoje a my jsme jim dovolili minimálně celý první poločas hrát si jejich hru. Ať jsme na to byli nachystaní, ať jsme věděli, co budou hrát, a víceméně celý poločas to hráli, tak nás tlačili. A byly to vlastně, jak říkám, naše chyby. Naše penalty, naše ztracené yardy, když už jsme udělali nějaký yardy dopředu, nějaký první down, tak z toho byl holding nebo nějaký false start. Jo, takže fakt to byl zápas našich chyb. Jo, jsem rád, že se kluci v poločase nepoložili, že ten druhý poločas byl, jaký byl, a že to bylo fakt napínavý. Pro diváka určitě super, škoda, že se nepovedlo potvrdit a nebylo prodloužení, o tom to bylo. Takže říkám, byly to naše chyby, Ústí hrálo svoji hru, hrálo i dobře a hráli zodpovědně. Jo, jako můžeme pogratulovat soupeři.